Strana 5, úloha 4b. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku OP tak, aby délka úsečky OP se rovnala 90 mm. Vyznačte bod K ležící na přímce OP tak, aby vznikly dvě schodné úsečky OK KP. Proveďte zápis o schodnosti. Tak tady ten náčrtek musí být. Tak, ještě jednou. Narýsujte úsečku OP, takže nějaká úsečka OP, která měří 90 mm. Co to je 90 mm? To je 9 cm. Aha, tak teďka vyznačte bod K a ten má ležet na OP, ale ne jen nějak tak náhodně. Mají vzniknout dvě schodné úsečky, čili délka nebo úsečka OK musí být schodná s úsečkou KP. Co to znamená? Že délka úsečky OK se musí rovnat délce úsečky KP. Čili mi tuto úsečku OP musíme rozdělit na dvě stejně dlouhé úsečky. Víme, že měří 90 mm a máme ji rozdělit, děleno, na dvě stejné úsečky, stejně dlouhé. Děleno dvěma, tak to se rovná 45. A teď už vím, kam ten bodka umístím. Umístím ho doprostřed. Tady bude bodka. A bude mít k jednomu krajnímu bodu 45 mm a k druhému krajnímu bodu také 45 mm. Na to je dobrý náčrtek, abychom si uvědomili, co máme dělat. No a teď to bude daleko jednodušší. Takže konstrukce. Pravítko, tak, přímá čára a krajní bod O a 9 cm vzdálený krajní bod P tvořící úsečku OP. Tak. Takhle. Výborně. No a teď budeme hledat ten bod K. Opět pravítko. Tak. 45. Takže 40 4 cm 5 mm. Tak. Možná, že to mohlo být ještě přesnější. To je bodka. Ještě tady přeměříme, že to je opravdu také 45 mm. Takže ještě proveďte zápis o schodnosti. No my už jsme to tady trošku udělali, ale ještě to zopakujeme. Takže jsme narýsovali ještě úsečku, délku úsečky OK rovná se 45 mm a ještě délku úsečky KP, nebo úsečku KP, jejíž délka je 40, také 45 mm. No a když jsme narysovali tohle, tak jsme narysovali dvě schodné úsečky, čili ten zápis o schodnosti úsečka OK je schodná s úsečkou KP. Tak, tak jsme si trošku přímo rýsováním připomněli, znalosti a dovednosti, které se váží na schodnost úseček.